Ahoj, vítám vás u dalšího dílu mojí série o mormonismu. Tentokrát to bude na jedno docela ožehavý téma, a to je homosexualita v mormonismu. Myslím si, že to téma zabere možná několik dílů, ale myslím si, že budou docela výživný. Tak úplně nejúvodnější věcí, kterou je potřeba pochopit ve vztahu k mormonismu, je samozřejmě to, že ta hlavní církev, církev Ježíše Krista svatých posledních dnů, ta, která sídlí v Utahu, samozřejmě stojí v naprosté opozici proti jakýmkoliv homosexuálním partnerským aktivitám. Učení této církve je založeno na tom, že musíme být heterosexuály a musíme mít manžela nebo manželku opačného pohlaví, pokud chceme někdy dospět do nejvyššího stádia nebo nejvyššího místa v nebi. Kvůli této nauce, na které je to v podstatě celé založeno, je v mormonské církvi naprostým pravidlem, že se nesmíte účastnit jakýchkoliv homosexuálních aktivit. To má takovou podobu, že je to samozřejmě ovlivněno zákonem cudnosti, kdy celkově nesmíte mít před svatbou žádný sexuální styk ani kontakt. No a tím, že ta svatba není umožněná, není povolená, tak samozřejmě nemáte možnost nikdy dojít nějakého naplnění, pokud hledáte homosexuální svazek. Mormonská církev oficiálně dokonce někdy tvrdí, jako třeba to bylo ústy toho bývalého proroka Gordona B. Hinckleyho, že homosexuálové vlastně ani neexistují. Trošku nám to připomíná možná tvrzení z Čečenska, já nevím odkud všude. Gordon B. Hinckley řekl, že vůbec nejsou v církvi homosexuálové. Pouze lidé, vlastně heterosexuálové, kteří mají homosexuální tendence. Není to krásný? Mně to přijde hodně vtipný. To bylo v podstatě takové vysvětlení, kterým on navázal na tu klasickou konzervativní tradici, která věří, že vlastně se nikdo homosexuálem asi nerodí, ale rodíme se s různými závislostmi a pokušeními. A proto vám budou misionáři i církev říkat, no víte co, někdo zdědí prostě alkoholismus a má k tomu tendence, a někdo homosexualismus. Je to docela vtipný. Nechápu teda, jak může se homosexualismus dědit, pokud většina homosexuálů nemá děti, ale to jim vůbec nevadí. A pokud jste se narodili v mormonské církvi, nebo jste homosexuálové, homosexuálky, já nevím, jak to ani říct, a dostanete se tam, tak samozřejmě musíte přijmout tento styl života a máte dvě jediné možnosti. První možnost je žít celý život celibátu. To je moc hezký. Na to, že mormonská církev je jasně proti celibátu, tak u homosexuálu to neplatí. Druhá možnost, která je podporovaná, je vyléčit se. Neboli předělat se zpátky. Tohleto předělání funguje údajně tedy pomocí různých terapií. A mormonská církev dokonce má speciální stránku, která je pro homosexuální mormony, na které najdete rozhovory s těma lidma a prostě vždycky tam je třeba muž nebo žena a říkají, no předtím jsem byl tak nešťastný a měl jsem ty tendence homosexuální, ale teďka jsem na to vyzrál a cítím se dokonale šťastný. Takovýhle vymejvačky neustále. Je tam spoustu rozhovorů s manželskýma párama, kde jeden z té dvojice je buď to gay nebo lesbička. Přičemž ve skutečnosti v těch různých manuálech, který mají pak ty autority mormonské, prezidenti a misijní prezidenti a takhle, tak se před tím trošku varuje, protože ačkoliv se to úplně neříká členům, tak vlastně je tam napsáno, že to nebývá moc úspěšné. Že není úplně dobrý taky vlastně se předělávat a že lepší je, když těm lidem rovnou vysvětlíme, že nikdy nebudou mít žádný partnerský život a že budou na věky sami, teda na věky, do konce svého života, že jo. To celé je doprovázeno učením a to je docela fantastické, ironickým způsobem, že pokud vydržíte celý život v celibátu jako gay nebo lesbička, tak po smrti už vás ďábel nebude pokoušet. A po smrti vy si najdete
svůj protějšek. Ale to pozor jenom za předpokladu, že vydržíte v tom celibátu. Takže pokud chcete žít s někým na věky věku, tak pokud jste homosexuál nebo homosexuálka, tak nemáte jinou šanci, než čekat, až zemřete. Což je opravdu docela jako vychytralý systém. A lidé tomu věří. Já osobně jsem tomu taky věřil. No, věřil. No, věřil. Nechtěl jsem udělat špatnou volbu. Já osobně jsem v podstatě v tomhletom sporu byl, protože už při vstupním pohovoru, kdy se máte nechat pokřtít, existuje 6 otázek, vždycky se týkají věříte, bla, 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 takovýhle ty věci. A jsou tam jenom 2 konkrétní otázky, na které, když odpovíte ano, tak misionář vám řekne, že musíte provést ten stejný rozhovor a pohovor vlastně s nějakou vyšší autoritou, protože on nemá možnost ani moc vlastně vidět za hranice toho vašeho hříchu. A ty 2 otázky jsou, účastnili jste se někdy nebo pomáhali jste při potratu? A druhá otázka je, měl nebo měla jste někdy homosexuální styk? To, co je na tom pikantní a co velice dobře popsal také Jaroslav Lorman, LGBT kněz, katolický kněz v pořadu DVTV, je to, jak se to posuzuje. Já osobně jsem byl v podstatě s tuhletím potýkán, protože pokud vy řeknete, že jste například v 17, já nevím, měli 10 homosexuálních styků, všechny přes jednu noc, tak oni řeknou, jo, dobrý hřích a litujete toho, vy řeknete, jo, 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 hrozně toho lituju a oni řeknou, no dobrý, tak to vás pokoušel ďábel. Ale pokud řeknete, ty jo, já jsem měl jenom jednoho sexuálního partnera, ale byl to partner a byli jsme spolu třeba 3 roky, byli jsme si věrní, tak to je najednou problém. A je to problém, protože jakmile navážete citový vztah, partnerský vztah se stejným pohlavím, tak už vás označkují a v podstatě vás berou, ten už tomu opravdu propad. To není jako ten heterosexuál, co si pod pokušením satana užil s tím stejným pohlavím. Takže v podstatě jenom takováhle kategorizace a to, že jsem vlastně měl nějaký partnerský vztah s mužem, předtím, než jsem vstoupil do církve, tak ačkoliv jsem jim nasliboval hory doly, tak jsem měl znemožněno jít na misi. Musel jsem si to ověřovat, ptal jsem se misijních prezidentů, misijní prezident se ptal jednoho ze 70. No prostě takhle to putovalo a tomu odpověděl apoštol, že bohužel ne. To nesmíme riskovat, aby nějaký gay byl misionářem a byl někde s nějakým dalším misionářem, mužem tedy. Takže taková byla odpověď. Možná si říkáte, no tak co, tak nemusíš jít na misi, ale ono to v kontextu té mormonské církve, kde každý mladý muž, a dneska se očekává, že už i mladá žena má jít na misi, je to v podstatě jakési stigma, protože vás se každý zeptá, a proč jsi nešel na misi? Nebo proč nejdeš na misi? A vy jim nemůžete říct nechci, protože chcete. Hlavně, když řeknete nechci, tak vypadáte jako odpadlík, že jo? Jaký mormon správnej by nechtěl jít na misi? A vy v podstatě buď se musíte něco vymyslet, nebo mlžit, nebo jim neříct, a nebo jim říct, no je to kvůli tomuhle. Přičemž to na vás samozřejmě koukají buď to s obavou, anebo ještě lépe s lítostí. Protože jim je hrozně líto, že máte takový těžký životní pokušení a takovou těžkou v podstatě jakoby nemoc. A oni se vám tam samozřejmě všichni snaží jakože pomoct, pokud jste ochotni se měnit a podléhat těm jejich pravidlům. Jakmile vůbec někdy zmíníte, že si myslíte, že učení církve v tomhle není správný, tak spadáte do kategorie apostasy, neboli odpadlictví. A to znamená, že za obhajování takových věcí můžete a taky budete vyloučeni z církve. Je to v podstatě, tohleto pravidlo bylo zpřísněno snad minulý rok, někdy 2016, myslím, že to bylo, kdy mormonské autority vystoupily a řekly, že buď to setrvání v tom sexuálním svazku nebo i propagace toho je
přímým odpadlictvím a je to jasným důvodem k exkomunikaci. Takže mormonské církvi absolutně nemáte šanci dosáhnout jakékoliv změny, protože už jenom diskuze o tom tématu je zapovězená. Jako diskuze o některých dalších tématech. Zdá se ale, že nic není tak nenáviděno a obáváno, právě jako to LGBT téma. A teď si říkáte, proč? A je to mnohem silnější než u jiných křesťanů. A je to tím, že mormonský systém, který je založen na té víře, že se musíte stát božským párem, muž a žena při té svatbě v posvátném chrámu, kam nemormoni nesmí, tak tahle ta víra je skrz naskrz založena na heterosexuální představě vesmíru. Homosexuální pár je prostě něco, co do toho systému nezapadá, co se tomu systému vymyká a s čím si vlastně neumí poradit. Natož s nějakýma transexuálama, jako to vůbec, to už ani radši neřeší, to je prostě jenom pro ně ohavnost. Protože to jednoduše nedokážou vysvětlit tím svým v podstatě hrozně omezeným a primitivním náboženským systémem. To, co je vlastně na tom celém úplně nejzábavnější, je to, že podobně jako se odehrálo už spousta dalších náboženských změn v minulosti v mormonské církvi, tak spousta lidí očekávalo, nebo očekává, že se stane i nějaká změna zde. Ale já se obávám, že k tomu nedojde. Zatím jsou ty protesty už jenom pro ženská práva v mormonské církvi docela silný a nepodařilo se je prosadit. Tohle to je tak nějak na úvod asi. V příštím díle bych se chtěl zaměřit víc na to, jakým způsobem mormonská církev bojuje proti homosexualismu po celém světě a v Americe, v USA. A taky bych potom chtěl zmínit ještě nějaký další docela šílený pravidla, kterýma v podstatě mormonská církev psychicky terorizuje mladé lidi a dokonce i děti a vymývá jim mozek, aby třeba i o svých rodičích, pokud jsou homosexuálové, si mysleli špatné věci. Takže doufám, že vás tahle ta nová část série o mormonismu baví. Že jste zvědaví, jak to bude pokračovat, protože se dočkáte docela velkých masakrů.